Ahoj, já jsem Maki a vítám vás u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme Banana Eats. Mluvila jsem o něm teďka jako na streamu, už ten stream je sice jako starší, ale asi 14 dní, ale to nevadí. Takže dneska si to jdeme hezky zahrát, hráli jsme jednu hru, taková ta rozehřívačka. A dobrý, víš, jako vyhráli jsme, v podstatě jsme utekli. Vendo, jo, seš tady. Jinak, čeho jsme si zatím teďka všibli, tak nevím, mě to aspoň teda tak přišlo, jo. Tak ty lidi, co tady jako s náma tady jsou, je tohle nějaký nový, ne? No, tato mapa je trošičičku předělaná. No, našla jsem tu lokalitu, která je předělaná. Tak mi přišlo, že ty lidi moc nedělají questy. Jo, například ty kolečka, tak tam prostě vůbec ty lidi nedělali a jako přitom okolo nich byli, jo. No, tak jako nevadí. Tak po většinu questů jsme udělali s Vendou jako sami, což jsem byla ráda, aspoň, že jsme něco dělali. Jo, zrovna si byl v té lokalitě asi, kde je to nový, ale vypadá to zajímavé, jaký vosli zlý. Jinak nevíš čísla? Jak já to mám vědět, ty vogo? Ne, nevím, jestli jsi nikdy nepotkala. Ne, neviděla. Jo, jinak lidi, to se musím vám já přiznat, že Maki teď říkala, že o tom mluvila, ale přičemž já jsem jí to před chvilkou řekl, že o tom mluvila na streamu a Maki, co, já o tom mluvila. Já vůbec totiž nevím, jo. Takže jenom taky to, já to, no. Ale jinak, ty tam chodíš okolo dortu a že by si nějaký ten dort vzal. Ale já ho mám a já nemůžu najít ten velký. Jo, vždyť byl tam hned u té modré zóny, jak je tam ta nová. A kde? Hned na začátku, jak jsme vyšli, tak no. Tady? Vidíš, jo? Nevadí. Pak jenom, ne, to byla jenom výmluva, já jsem celou dobu chtěl chodit s dortem. Okej, okay. Jinak já zatím jsem nic nenašla, jakože za puzzle jiný. A jo, fakt je to tady předělaný. Vypadá to zajímavě. Ta ulička tady vůbec nebyla, já tady začnu teda od spoda. A mám puzzle, dobrý, takový ten obraz jsem udělal. Okay, tohle. Jo, my jsme ho teďka taky dělali a tady vlastně to bylo vždycky úplně takový volný. Vlastně tahle místnost tady nebyla vůbec, já si tady sbírám coiny, protože to mám za quest. Aha. Takže jo, tahle ta ulička tady nebyla, oh, dobrý. Banán jde za mnou. Hele, dort je hotový nebo ne? Nevím, mám taky jeden v ruce. Mám ho, že on dal přímo, jo, to byl ten poslední dort, on na ní dal tu trapku. Aha. A už jsem dělala banána a nevím, jo, už mám čísla 713. Ok, tak já tam doběhnu. Já tam jdu s tebou, protože jsem tam viděla tím směrem jako toho zombíka, jsem chtěla říct, jo. Zombíka. Tady toho, jo, ještě tady je, ježiš, ono to jde za mnou, ono to jde za mnou, dobrý, stihla jsem to. Máme 7, utíkat, escape 1, je tamhle a escape je tamhle. Jdu k tomuhle tomu. To nejblíž. Přičemž, přičemž podle mě ten zase zombík, ten banán jde s naším banán směrem, ale dobrý, utíkám, zvládám to, pohoda. Takový přijde mi to i takový jako víc možná akčnější, nebo aspoň to tak na mě jako působím. To mi přijde, že jenom ti asi tak jako přijde, asi na mě protože působí, nevím, jako líbí se mi teďka udělaný tý, nebo ta mapa je teďka nově udělaná, možná líbí, protože předtím tam, jestli si vzpomínáte, jak vypadala předtím, tak byla strašně otevřená, že jako jo, jsem tam se našla nějaká ta místnost, ale po většinu času byla otevřená a teďka, jak tam jsou vlastně zajímavý ty uličky v podstatě a jak je to nový, tak vlastně to je jak pro nás bludiště, protože je to nový, chápeme se. Asi tak, no. Jinak, četla jsem komentáře u posledního banána, co jsme točili, teďka se mi tam nějak jako ukázal nějaký komentáře a někdo tam psal, že nechápe, že mám tolik coinů a že se mu třeba ani nepovede tolik jako zazbírat na nějakou tu určitou změnu, co se tady vždycky dělá, jakože jak jsou nějaký zisky třeba na Halloween a takhle, tak já moc nic nekupuju, co si budem, nic nekupuju, takže dělejte to asi tak, že nic nekupujte a pak budete mít peníze. No, ty nekupuješ nikdy nic. Já nekupuju fakt jako nikdy nic, já spíš jakože si šetřím a fakt, když se mi něco líbí, tak si to koupím, jinak jsem tady koukala, jako celkem tenhle ten bunny se mi líbí, ale stojí 16 tisíc, v životě mít jako nebudu, že jo. To už je potom na to, jako si to koupit za ty robuxy, no. No a když už tak tryhardit a fakt to je jako jak magor. No, jasně. Jo, tady máme dortíček. No.
Dobrý. Jinak myslím si, ještě tady jakoby nemáme update na ten vánoční. Řekla bych, že během pár dnů se tady třeba nějaký objeví, takže uvidíte prostě ještě starou mapu. Takhle, a co mě jako neže zaráží? A Venda je banán. Jak jsi to poznala? Vlevo to mám napsaný, dole. Sakra. Mě to teďka nabančilo. Nevím, co jsem chtěla říct. Jo, tak určitě, že ho změní se lobíčko a bude tam 100% asi nějaký skin, tak uvidíme, který to bude. Vlastně minulý rok byl nějaký ten sněhulák a toho mám. Krása, já máme. Sněhuláka, já si nemám, tyjo, má banánovýho sněhulákaJá ho mám, já si tady chvilku počkám, protože tam byl kód. OK. A kodík máme 766. What 766. A dobrý, teďka šumba. Ještě najít vlastně ten kód, kde vůbec je tady týpek je schovaný, OK. Ale tady ještě dort, tak ho radši vezmu. Nevím, jestli už je dort hotovej. Tady vezmeme koníček. Jo, tady je východ, pohoda. Tady dort ještě dort. Není hotovej. Ještě já teďka není. Jsem zrovna u něj, no. Jo. Je tady týpka, ty vlko začne žrát. Já si tam dělám v klidu ten puzzle. Ona mě tam začne žrát. No super, tak musíme utíkat. Já jsem zrovna chtěl říct, jako nechceš jít za tím dortem, co? Ne? Už jsem tam dala dort. Jo? To no. Jsem rád. Jo? Maki! Ne, ne. Maki, ham, ne, ne. Ham. Ne, ne, tady ještě vezmu dort. Pojď sem. Maki, ham, ham. Ne, ne. Ham, ham. Ne, ne. Ty vego mě přijde, že ty lidi... Jak jsi mě mohl stihnout, když jsem byla daleko? Já nevím. Prostě jsem tam šel. Byla jsem daleko a řekla bych, že podle mě jako chcípnu, protože už mám jenom jedno srdíčko a lidi nedělají puzzle. Maki, kde jsi? My jsme vlastně udělali jenom jeden ten obraz. Skvělý, to chcete. No. To chcete. Jako, kde máš dortík? Jo, dortík nevím, řeti. Jako, dortík. Že bych ti pomohl, jestli chceš. Dortík. Dortíček, tady to asi dodělám. Já ti pomůžu s dortem, nechceš? Ne, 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 to je dobrý, dobrý, já ho mám ještě v ruce, takže v pohodě. No o to jde, právě. Že bych ti ne, pomohl ne, ne, ho tam ne, ne, dát, ne, ne. Víš, tak... Ne, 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 ne. Maki, dortík. Do prčic, já chcípnu! Škoda. Ta holka mě viděla, to bylo nesympatické. Škoda, že jsem tě nesežral já. Teďka vlastně my bychom stejně tady neutekli, takže chápu, že ty lidi se schovávají, ale zase si myslím, že když budou dělat ty puzzle, tak vlastně jim aspoň ubyde čas, takže aspoň nemusí být tak dlouho schovaný, no, jejich věc. Oni jsou všichni schovaný, veď ještě. Ano, se máte dva, jeden běhá, ale až si hraje na mobilu, protože je takový zpomalnější a holčina je schovaná. Takže a... tohle, nevím, teďka hrajeme s lidma, s kterýma to je s promotím úplně na prd a je to škoda si myslím, je to škoda. Jo, je to škoda, no. A nevíš, kde přesně je holka schovaná? V nějaký, jo, přesně asi tam. Nazdar! Ještě jednou, ještě viděla, jednou. Viděla jsem ty srdíčka, takže no Amí. Jo, no. Ham. Krása, ten krása. Kluk? Ten někde běhá. No právě, jakože si nevíš přesně kde. Jo, za oponou. Za oponou? Opona, opona kluku, pojď sem. Tak a mám to, všichni jsou spapaný. Krása, Venda, krásně vyhrál. Tady ano. Ještě s holčinou, super. Tak třeba jako příště by to mohlo být lepší, že jo? Asi nebudem dávat to s těma dvouma hráčem, dvouma banánama, protože se to asi teďka jako v tuhle chvíli určitě nevyplatí. A jinak už mi chybí poslední 2% na level 12 na to, což se jako fakt těším, protože dostanu lepší trapky. To ani nevím, že jsi řekl o Demikaj vlastně. No jasný, ode mě. A jo, koukám, dokonce takže tam budu si... Na ty se těším, ale sice moc nepoužívám, takže možná kdybych byla teďka bran, tak bych asi začala používat. Dám si tam třeba tuhle tu mapu. Můžete si všimnout, oni vůbec ani nevotujou mapy, jo? Jinak tady je nějaký bug a tady nemáte jako vidět nic. Nějakou mapu určitou? Ne, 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 ne. Jsem ti chtěl pomoct. Jo, my jsme asi očividně jenom s Vendou dali ten escape, že chceme. Já jsem nic nedal. Tak to byl ještě jiný týpek. Na to, že nás je tady 7, tak... No, no, no. Je to blbý. No nevadí, no, co se dá dělat, no. Jo, počkej, mám tohle velká mapa. Jo, to tady jsem vím, kde... já. Aha, okej. Okay. Tady vím, kde se spavnou banání, takže tam nejdu.
Okay. Maki, nejseš banán? Jsem, no. Já jsem si to myslel, že jsi taková sticha, že vlastně neříkáš rovnou, že no tak jdem tady pro to a tamhle to. Jasný, já hned tady si hezky začnu dávat ty trapky různý. Vážně jsi jenom ty? Tak to je jako rypnou. No, jakože málo. Já chci položit další. Tahle mapa je fakt obří. Navíc já si ji nepamatuju doteď moc. Je dobře. Jako vím, jsou tady, že tady můžete chodit nahoru, dolů, že jo, ale to je všechno. Někdo spadnul? Máky, ne, mě tak, ne, je to mě zbyl jako ty... poslední, jo. Ozu si Maria. Já jsem tě taky nebral hned na začátku. Ale hele, spadlo si na mojí trapce, tak jako, bohužel. Hele, tady zase týpek, ty vogo schovaný. Očividně, jo, dokonce dva tam byly. Ozu si Maria. Takový krásný grupáček tady chtěli dělat. Dobře. Tady hele, ještě další trapku. Ježíš, ten kluk tam je furt, no jasný. Jsou to holčina, dementi? Já si na tebe počkám. No, očividně jo, na tuhle tu holku si ještě počkám a sežeru si ji úplně. Ano, krása. Super, no, takže já dort dělám tady jenom já. Já bych řekla, že všechno děláš sám. To si děláš legraci, ne? Ne, jedno jsem sežrala, dva teďka budu mít skoro sežraný. A tady další dva choděj. Ozu si. Mendo, hele, máš blbý spoluhráče. No jako hodně blbý. Tohle je hodně špatný. Tady týpek máš... přede mnou utíká a přímo vleze jako do toho do... někdo spadnul. To jsem zase já, bože. Jezisi, pojď sem. Taky, počkej, ne. Ty zmetku, ty mě prostě budeš chtít papat. No hele, za to já nemůžu. Hele, tady týpek maně jenom stojí, Vendo. Ty jo, ale někdo se sem připojil. Dobře, tak já tě nechám, jo. Teďka budu hodná, nechám tě. Kdo kde spadnul? Nevím. Já to teďka... A, tamhle, kluku, pojď sem. Tebe si sežeru, ano, sežeru. Tady někdo spadnul. Ano, tak sem si dáme znova. A, další týpek sežratý. Sežratý? Co to je za slovo? Tady máme další venoušku. Zase si spadnul na ten, na banán. Tak ty máš, ale ty neviditelný, tak kdo se v tom má pak vyznat? Jsou celkem dobrý, ty jo. Že já jsem je nedávala dřív. Oh, tady nějaká kotlárna. Ježiš, musí být všude. Ježiši, na dalším si tamhle si spadnul. Ozu si venoušku, už tam běžím, neboj. Že víc je nejhorší, já jsem potom úplně totálně zabugovaný a má prostě odletím někam. Což mi přijde fakt divný. Sakra, jinak... ono to vždycky trvá, než jakoby vůbec tu trapku tam můžeš dát, jo. Jinak, ne. Asi, dobře, já jdu hledat ty ostatní týpky, které jsou teda určitě schovaný tady v těch skřínkách. Ano, aha. Jeden mi tady jde naproti, ano, krása, pojď sem. Naproti. Pojď sem. Mamka, ti chci dát pusu. Okej. Okay. Já furt hledám dort, jo, takže to je nejhorší. Hleda, co? Dobrý, tady, jo, polovinu konečně mám. Jo. Co je nadšenej, ty kráso. To prostě ten dort dělám jenom já sám, to je to nejhorší. No, jo, tak tady seš ty, to nebudu chodit. A navíc nemůžu ani najít takový ty čísla, jak tam máš zadat do toho, jako do těch batnů. No jasný, já už tady jako lezu do těch skříněk. Teďka nevidím, tady koníček si vezmu. Co to je tohleto? No, to ti nepovím. Jak to máte hrát, když prostě vás tady nahání makina? No spíš, když ti nikdo nepomáhá. A to taky. Teďka je nemůžu najít ani já, jo? Jsi až srandu, ne? Ne, hele. Ne! Promiň! Tak dík. Promiň, ale ty jsi tam vlezl. Ty jsi mi vlezl. No tak já jsem tě neviděl, ránu. Že jo? No, já jsem šla tuž za tímhle tím týpkem, který šel, abyste se tam střetli. Promiň. To nevadí, tak aspoň to bude mít rychlý konec. Vidíte to, ještě lidi? Jeden týpek a člověk, ten bude teda někde člověk schovaný. Člověk se tady snaží něco dělat a pak vás za to sežerou. No, vidíš. A on je vlastně dort tady pode mnou byl, co? Podle mě. No, asi. Taky na blbým místě, nebo ne, že na blbým místě, ale na zajímavém místě byl. Jakoby on tam právě byl pod těma schodama a vůbec nebylo vidět předtím, no. No, to vidím první, že by tam byl. A nechceš mi říct, kdo je ten poslední hráč? Čekaj, spectate.
Ježiši, ok, je v přízemí. A je to... Ježišmarja, to je komín? Ne. Jo, u exitu. Vepředu nebo vzadu? Vzadu. Tak to je nahoře, to je první patro, sorry. Já se z toho teďko nevšimnu. Ano. Je to první patro nahoře, exit. A je ve skřínce. Ne, po pravé straně. Po pravé straně. Běž. A doprava. A za rohem. Ježiši! Vidíš. Kamarád. Krása, tak toho bych si nevšimla, protože tady furt jakoby chodil jenom po jedné straně, tak jsem krásně sežrala teda všechny. Oh, ano, získala jsem nový trapky, ale teďka si říkám, jestli, nebo kouknu se na to, no jo, coiny jsem dostala, super, to nechci, jestli si je nechám, anebo jestli si nenechám tyhle ty neviditelné, míře, ty jsou celkem dobrý, sice jo, tyhle ty jsou na 7 minut, teda na 7 sekund, tyhle ty jenom na 6, ale moc se to neliší, ale jich hodně a nejsou vidět, takže možná si je nechám, no a já bych to tady hezky ukončila. Tady s mojí krásnou čarodějnicí, jo? Takže tady bych to krásně ukončila, moje výhra, Wendy výhra, boží. A my se vidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.